ve světě české reklamy, Petr Čtvrtníček. Dobrý večer. Tak jste vymalovali. To bychom to tu měli hezký. Pěkný. Já chci hlavně poděkovat svému kolegovi Václavu Postráneckému, že mi tu temperoval sál. Víte, že já jsem poprvé na tomhle jevišti. A hned přímý přenos. A ono si to říká o nějaký fór, ale já tady nechci dělat lacinou legraci. To není můj styl, já to prostě předám. Máme tady spoustu jiných, kteří se potřebují vyřádit. Takže druhé místo v kategorii... Počkejte, já musím brejle někde. Já nevím, čemu se smějete, že mám brejle? To je úroveň. Prosím vás pěkně, pojďme si ty prdílky nechat až na ten raut. Jo. Předáme to. Mě jde jenom o to nějak důstojně předat. Takže druhé místo v kategorii zpěvačka roku, nebo roku českého slova. Lucka Vondráčková. Gratuluju. Pojďte, já vám pomůžu, Lucko. Tak. Je to krásný. Je to vaše. Tady máte nepřeberně mnoho času. Zůstanete tady se mnou. Jak budete chtít? A otočíte se ještě. Já vám jenom srovnám ještě ten mikrofon. Já vám děkuji. Tak.